dnešní době není prdel míti prdel. Tak tenhle rockový klub Berouně vznikl někdy v roce 2012. Já jsem ho převzal v dubnu 2013, když jsem viděl, že můj známý, kterýho jsem neviděl 25 let, ho pouští. A moc dlouho jsem neváhal. Hned jsem se zajel podívat a viděl jsem, že bych mohl mít další splněný svůj životní sen. Mít rockový prdel. Ale v dnešní době není prdel míti prdel. Udržet v dnešní době takovýhle rockový klub, aby se aspoň nepotácel pod čarou ponoru, to není vůbec žádná legrace. To musí člověka hodně bavit, aby něco takového provozoval, aby to fungovalo. Dneska po těch skoro 3 letech vím, že si nemůžu tady pozvat kapelu, která se líbí mně, ale která se hlavně líbí lidem, kteří na ní přijdou, bude se jim to líbit a pak přijdou i znova. Byť kapela dost dobrých muzikantů zdejší lidi třeba ani nezaujme, nepřijdou. Ale na začínající kapelu, která hraje s obrovským nadšením, přijdou známí, kamarádi, rodina, příbuzní. A já osobně mám z toho daleko lepší pocit, když vidím, jak ty kluci nebo i holky do toho dávají tu šťávu, tu energii. I když třeba nejsou tak technicky dobří jako muzikanti, kteří hrajou desítky let. Dnes dávám k sobě na koncert kapely podobného ražení, což jsem dřív taky nedělal. Ale má to svůj význam, že přijde skupina lidí, který zajímá zrovna ten žánr, který tady v tu chvíli je. Jako třeba mám svůj pořad, který se opakuje 3x, 4x ročně, Trash Camp. Na tom koncertě hrají jenom trash metalové kapely a samozřejmě přijdou lidé, který zajímá jenom ten trash metal. Rockový klub, aby fungoval, musí samozřejmě mít otevřeno i ve všední dny. Ve všední dny se zde dějou další aktivity, které mě zajímají a které mě těší. Jsem rozměl na přístavkovsku. Své iluze propil, už nejsem loutka tvá. Žádný ten můj střípek už nebude připomínat mě. Ty jsi byla vtípek, v hlavě už nenajdu tě. Už nejsem ten. Dalším rozměrem klubu je třeba charitativní činnost. Nemám rád charitativní příspěvky, když nevím, kam ty peníze zabloudí, do které kapsy, znáte to.
Proto radši vyvíjím sám aktivity, jako například koncert Rock v prdel pro klubíčko. Výtěžek z toho koncertu jde přímo adresně těm postiženým dětem a já jim vždy za ty peníze koupím věc, kterou oni potřebují. Další moje charitativní aktivita je v tom, že 1 koruna z každé stupenky jde na konto asociace, která se stará o týraný psy a zachraňuje je s množírem. Mám hodně rád psy, a hlavně buldogy. V našem klubu se scházejí i šipkaři nejenom k pravidelným turnajům ve čtvrtek, ale funguje zde i šipkové družstvo Good Bulldog Beroun, jak jsem říkal, které hraje už několikátou sezonu středočeskou ligu v šipkách. Lidé se bojí, víra už není, a se šíří, Satan se kření. Co bude dál? Budeme snít, kdo se ho bál, nemůže žít. Přišel nedávno i nápad, co kdybych zkusil i hrát, o čem jsem od mládí i snil, zahrát nebo hrát v nějaký kapele. Tak jsme si s kamarádem řekli, který už na kytaru hrál chvíli, co by ne. Tak si koupím bicí, nějaký levný a zkusím to. Tak jsem si koupil za pár tisíc obyčejný bicí a prostě jsem to zkusil. A najednou přišel druhý kytarista, baskytarista a vznikla z toho kapela, která se jmenuje jak jinak, příznačně Bulldog. Bulldog Hard and Heavy Beroun. Kapelám Battlefield a Tulení pásy, že tady před náma předvedli tak úžasné vystoupení. Proto jsme se styděli tady vystoupit po nich. Díky, další věc se jmenuje tetování. Jdou si dál, obrázek na kůži, nebudu už sám. Ty hrozný ohluší, obraz, co na něm vidí, pro život, pro lásku, co jenom se stydí, tetování. Peklo už čeká! Viděl jsem nebe, bylo tam zima, jako dráz bílou, žaludných klivách. Viděl jsem nebe a prostě šlo, že bych chtěl zůstat.